Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u mýho novýho videa. Za chvilku jedu pro mámu a pro tátu a frčíme do Prahy na Vysokou školu ekonomickou, protože tam můj brácha Jura, o 2,5 roku mladší brácha Jura, bude mít promoci. Promoce? Uvidíte dál ve videu. Pokud se vám video bude líbit, dávejte lajky a nezapomínejte, dejte odběr. 50% z vás, co do mě čumíte, neodebíráte. Nechápu. Jo, ještě jedna věc. Můj brácha se stal inženýrem. Proto promoce. Má vysokoškolský titul a dneska je to oficiálně. Budou mu to předávat a já se jdu hodit do gala. Já se jdu převlíknout do obleku společenského. Úplně nepatrně máme na svěch. Jako nic podstatného, ale máme na svěch. Jaj. Tam nemám pásek, nemám pásek. Tak dělaj. Ale chce to pásek. Chybí mi ještě manžetový knoflíky. Potřebuji nějaký společenský boty. Společenský? Ale není moje velikost, to je škoda. Dobrý, našel jsem je, jsou tu už. Jak tam narvu nohu? Ty, tam jsou nějaký traverzy? Ty kráso. Aha, tady jsou trenky, špatný oddělení. Jo, to jsem potřeboval. Tenhle pásek je snad ten správný pásek. Manžetové knoflíčky, prosím vás. Nejspíš poprosím mámu, aby mi to zapnula. Kde mám mobil? Bez mobilu jsem jako úplně bez duše. Tady je! Mám ho. No já jsem happy. Bez telefonu bych tam ani nejel. To trvá, než se do toho člověk navleče. To není hnedka. Kvádro? A tak. Teď vyndáme z těch bot ty terminátory, přišel jsem na to. Yes, dobrý. Porožky, cajk. Jako jo, OK. Akorát mě chybí tady něco. Toto mám zahnuté. To je v prdeli. Co, já tady nemám ani jednu tu, jak se jmenuje, vesta, nebo teď ne vesta, kravata. Já tady nemám kravatu? Končím, ne. Tyjo, já nemám klíč od baráku. Klíč od baráku mám zde. Musíme samozřejmě zabezpečit ňufíka. Tak, pohoda. To není fér, lidi, taková drzost. Právě jsem mluvil s mámou a máma, no ne, vůbec, nevemu ti kravatu. Prostě táta je taky jde ve svetru, nebo v čem to jde. A já, to je jedno, v čem jde táta, já chci kravatu, kámo. Tak jsem bez kravaty, máma mě takhle podělala. Tam je táta a jdu ho vyzvednout. Jdu ho tvrdě vyzvednout. Ne, já jsem vám, vy jste mi to pokazil. Já jsem vám to chtěl otevřít jako prezidentu. Ne, počkej, já položu. To ne, tati, co zase berete? Vodičky na pět. Ježišmarja. Kusokuba si vzal, bošeníčku. Kusu. Prosím. Tak, děkuji vám. Tak, ty si sednete na ten salám, jo, že jo? Jo. To vám trochu nevyšlo. Tak. Tak, a je to. Tytičky to máme, vy jste se činila. Jurček to stáne. Hoďte to do kufru, prosím. Je táto s tou igelitkou, jak správný Ukrajinec. To. Je to. Vystěnu. Já myslím, že bude teplejš, ale je kosa docela. Já už chci vidět bráchu. Já ho chci naštvat s kamerou. On vždycky, když vidí moji kameru, tak je... Ty zase natáčíš! Parkování. Čau! Nazdar! Ježiši, ty jsi... Čau! Nazdar! Já jsem to čekal a ty jsi mě nesklamal, kámo. Ty jsi mě nesklamal. Ale já jsem myslel, že zase s mobilem budeš točit, ne s takovým dělem. Je to masakr, lidi. Na týhle z té škole, na Vysoké škole ekonomické v Praze jsem studoval 2 měsíce a brácha 6 let a udělal inženýra. Takže mega, teď jen čekáme ve frontě, až budeme na řadě, až nás pustěj do té auly, kde bude ceremoniál slavnostní, prostě, jak to říct, no prostě vyhlášení vítězů vysoké školy, inženýrský titul, tak už se těším. Žádáme vás, abyste pořizovali videozáznam a fotografie pouze z místa, na kterém sedíte a nevstupovali do ohraničeného prostoru mezi absolventy. Dále je zakázáno používání mobilních telefonů. Mobilní telefony ruší techniku v tomto sále. Prosíme vás, abyste během promoce netleskali a zdrželi se jakýchkoliv hlasitých projevů. Absolventi a vedení školy vám děkují, že tímto nebudete narušovat průběh slavnostní promoce.
zahajují slavnostní shromáždění, během kterého budou formováni noví absolventi Fakulty informatiky a statistiky Vysoké školy ekonomické v Praze. Dovolte mi, abych vám představil absolventy Fakulty informatiky a statistiky, kteří v akademickém roce 2021-2022 úspěšně složili státní zkoušky, včetně obhajob svých diplomových prací, a tím vyhověli podmínkám stanoveným pro udělení akademického titulu inženýr. Jurij Povoroznyk, narozen v Ternopilu. Tlumočím žádost absolventů o váš souhlas k tomu, aby jim byl dnes na tomto slavnostním shromáždění udělen akademický titul inženýr. Vaši zprávu, že dámy a pánové, které jste mi právě představil, složili s úspěchem všechny předepsané zkoušky a splnili i ostatní podmínky pro udělení akademického titulu inženýr. Rektorce Vysoké školy ekonomické v Praze a její akademické obci slibuji, že svým jednáním budu i nadále podporovat vážnost a dobré jméno této univerzity. Vědomostmi nabitými při studiu své vzdělání neuzavírám. Slibuji, že je budu po celý život rozvíjet a zušlechťovat, ne k pouhému prospěchu vlastnímu, nýbrž tak, že s jejich oporou budu šířit mezi lidmi dobro, ctít svobodu a posilovat vládu práva. Jurij Povoroznyk. Eva Přidotová. Jedním z výsledků vzdělávání, a to nejen na vysokoškolské úrovni, je významné zvýšení motivace a schopnosti pracovat s informacemi. V posledních týdnech často myslím na stovku našich ukrajinských studentek a studentů, na jejich blízké a přátele. Kladu si, možná společně s nimi, palčivé otázky. Opravdu by došlo k tak nechutné válečné agresi vůči sousední zemi, kdyby byla v zemi agresora vyšší úroveň vzdělanosti? Jak je možné, že ještě donedávna měl ruský prezident nezanedbatelnou podporu i v jiných, jinak vyspělých zemích, v nichž je navíc informací k dispozici dostatek? Souvisí to s úrovní vzdělanosti některých skupin obyvatel, s jejich motivací a schopností informace kriticky zpracovávat? Dosáhli jste vysokoškolského vzdělávání. My, kteří máme pár písmenek před jménem či za jménem navíc, jsme se vám v tom snažili dle našich možností pomoci. Naší společnou odpovědností je dosaženého vzdělání využít, přiložit ruku a hlavu k dílu a pomáhat. Předpokládám, že se půjdete do vhodného zařízení občerstvit a svůj druhý vysokoškolský titul, získaný navíc ve složitějších podmínkách vzdálené výuky, oslavíte. Oslavte jej pořádně. Oslavu si zasloužíte. A hlavně si ji zaslouží vaše nejbližší, kteří vás ve studiu podporovali. Děkuji vám za účast na dnešní promoci. Tímto naše slavnostní shromáždění končím. Tak a je po slavnostní promoci a teďkon jdeme vyspovídat mýho bráchu Juru, jak se cítí, jaký to je pocit nedostat červený diplom s vyznamenáním a proč ho teda nemá, to by mě zajímalo. Juro, kde seš? Kde máte inženýra? Nevím. No čekáme. Já vím, kde je. On brečí, že nemá červený diplom. On brečí na záchodě. Tak šéfe, tati. Já jsem to otevřel. Děkuji. Já jsem to otevřel a koukám na to... A špatně napsal jméno? Ne, a koukám na to, co? Počkej, co?
Ale ono se to píše pak tady. Počkej, oni ti nedali inekr velký? To je tady. Tak to je k ničemu. Kámo, se taky legí, že? Zahoď to. Ne, nestudoval jsem dvakrát bakaláře, jo. Děláš si srandu? Tak gratulujeme. Děkuji. A šťastnou cestu do života. Děkuji. Kytička. Moc. Děkuji. O, to musí být v každém hezkým filmu. Co ty, kde máš kytku pro mě? Já mám pro tebe to nejlepší a to je vzpomínka, to je vzpomínka. Mám tě natočenýho, kámo, jak zvedáš prostě a já. Jo, mám to! Proč nemáš vyznamenání? Protože jsem prodlužoval. Takový keci. A měl jsem dvojku. No. Jak se cítíš? Počkej, kde máš titul ty? Aspoň jeden. Ukaž mi titul nějaký. Milion odběratelů na YouTube za chvilku. To bude můj titul. A máš něco před jménem? Můj titul. Máš něco před jménem? Jo. YouTuber. YouTube. Kontroverzní YouTuber je můj titul. Kojutu. Počkej, to zní jako kutu. To není dobrý. Každopádně ještě jsem na tebe měl jednu otázku a to je, jak se cítíš být inženýrem? Stejně jako tři. Fakt? Žádná změna. Ale nebudeš jeden... Ale ten proslov... Ten... A srdíčko neťuká? Přestěj? Ne, ale ten proslov byl hodně dobrý, ten děkanův proslov. Jo, ten se mi líbil moc. Jdeme se fotit. Tak, úsměv. Máma zase upravuje kytky. Peněz. Tolik peněz. Tak a teď tam nikdo není. Úsměv. Teď tam leze paní. Tak a teď tam nikdo není, absolutně nikdo, tak pojď. Tak a počkej, teď se zavřou dveře a bude to úplně ideální. Tak ještě úsměv, teď do toho dej všechno, hele, herecký výkony. Máme to, díky moc. Co chceš? Tvý pocity ještě nějaký? Pocity. Kolik jsem tady studoval? 6 let? No, 5 let dohromady. No, s roční pauzou. Půlroční. Takže 5,5 roku. Je. To je divný pocit. Říkej. No, nevím, jako po tom bakaláři to bylo vlastně úplně to samý, akorát teď jsem takový jako, že už finish, jako doopravdy finish. U bakaláře to bylo takový to napůl dodělání. A teď jsem spokojený, táta je spokojený, to je hlavní, táta už nebude říkat nějaký jako jo, chci inženýra doma, už má jednoho, to tomu stačí, má youtubera a inženýra, co by si víc přál? Nic, jsem naravně spokojený, naravně. Prostě možná mi to trošku bude chybět, protože jsem zažil nějaký dobrý okamžiky. Kdy, na tu učebnici? Bylo to takový jako dobrý, víš, že nemáš takovou práci, nemáš tolik povinností. A máš levný jízdenky. Na vysokou jděte, protože to je nejlepší. Vy tam celý semestr můžete dělat, co chcete, můžete chlastat každý den, tam vůbec nemusíte chodit na přednášky, ale potom na konci to je ty krásou. To zkouškový, že? No, na ty to zkoušky. Jsem vlastně říkal na bakaláři, já jsem se nedávno koukal na video. No. Fakt? Jo. A vlastně jsem nestratil ani jeden kredit za 6 let studia, ani jeden kredit. Všechno jsem udělal na poprvé. Ty jo, ty jsi tak nějak rozmluvil, tak gratuluju. Díky. Dobrá práce. Hele, ale chtěl to celý táta, takže tati, gratuluju. No po nás, titul. Spokojný na ramě se svýma dětma. Známky. 1, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. A z čeho trojka? Trojka jediná je z management, řízení podnikové informatiky. Že se nestyď. Že se nestyď. Vysokoškolský diplom. Hele, tohle by mohli dát větší. No to ING by mělo být místo BC, kámo. Ok lidi, tak jsme na konci videa, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, odebírejte tenhle kanál, dáme 1 milion, ať mám taky titul milionář na YouTube, prosím vás. Takže... Hecněme to, pojďte, půlka z vás mě neodebírá, to je velká škoda, mějte se, pozdravuju mámu a pozdravujte mámu, víme se společně u dalších chlupatých videí a na Tady Campu a můj merch na enjoydomoment.cz a jdeme to, jdeme slavit, tak jo, čau, ahoj.